Takže ahoj lidi, já vás vítám takovýho netradičního videa. Dobře, prostě jsem dneska na nádrží Brokytnice nad jezerou a chystám pro vás takovou sérii. Já říkám, že bude každý týden, ale prostě občas někam vyjedu a najdu si pár prostě zajímavostí o nějaký trati a pak je prostě vám je povím. Tak. A dneska, jak už možná jste poznali, no i když z toho nepoznal, jsem prostě na nástupišti Brokytnice nad jezerou. Tam teda vlak zajíždějí dvakrát do týdne, ale o tom až později. Takže prostě tohle bude takový faktový video o nějakých tratích, no prostě teď o trati 4.2. Já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Takže jak už jsem řekl, je to trať číslo 42. Prostě takže teď vám řeknu takový ty základní věci, co se dočtete na Wikipedii a pak se rozvedeme nějakou historii a nějaký zajímavost. Takže prostě maximální sklon je myslím, že 22 promile, maximální rychlost je 50 km za hodinu a majitel a provozovatel je SŽDC. Samozřejmě nákladní dopravu provádí ČD Cargo a dopravní, osobní dopravu provádí České dráhy. Takže to je tak na úvod. A teď se vrhneme trochu do historie. Takže trať byla postavena Janem Harachem v roce 1899. Takže potvrzení ke stavbě dostal Jan Harach v roce 1998 a od té doby celkem za rok, a myslím, že 6 dnů nebo 16 dní, byla dokončena a tato trať a vyjel na ní první vlak. Což je na zdejší poměr docela dobrý výkon. Myslím, že tam pracovalo na té stavbě 3000, nebo ne, 3000, 2000, myslím, že dělníků, nebo prostě tak. Je to docela, má ta trať 20 km a půl, takže jakoby za rok udělat v těchto horských podmínkách 20 a půl km tratě je docela dost dobrý výkon. Prvním provozovatelem byla společnost Místní dráhy Martince v Krkonoších Rokytnice nad Jizerou. Ta provozovala trať od její zahájení až do roku znárodnění nebo zestátnění v roce 35. Když se to nezdá, takže dneska máme na trati 10 stanic a zastávek. Tehdy byly stanice Jílemnice, Jílemnice město, Hrabačov, Sýtová horní, Přívlaky Ponikla, Hradsko, Jablonec nad Jizerou a Rokytnice nad Jizerou. Tak, to by bylo z historie tak nějak všechno, ale trochu mě zarazila ta zastávka Jílemnice město, protože dneska už o ní skoro nikdo neví. A v Jílemnici je pouze jedno nádraží, i když myslím, že Hrabačov patří tak trochu pod Jílemnici. Ale trochu jsem se zamyslel, kde ta zastávka mohla být, ale to, když někdo to bude mít, tak mě to můžete napsat do komentářů. Takže už se vrhneme na nějaké ty zajímavosti a teď se trochu povíme na prostě den na zajímavost. Takže zajímavá trať je v tom, že sice se to nezdá, ale nejvyšším bodem na trati jsou Martince v Krkonoších. A postupně se zjíždíme dolů přes Jílemnici, Hrabačov až do Horní Sýtové. Odtamtud jdeme proti proudu řeky Jizery až do Rokytnice nad Jizerou. Řeku Jizeru kříží trať celkem čtyřikrát. Poprvé před stanicí Horní Sýtová, druhé křížení je před stanicí Jablonec nad Jizerou Hradsko. Po celé délce trati má trať jeden jediný tunel, a to mezi zastávkami Poniková zastávka a Jablonec nad Jizerou Hradsko. Ten tunel má asi 116 metrů a je prostě malý, co k tomu říct. Takže už se trochu blížíme do závěru, těch zajímavostí není zas tak tolik, ale teď se dostáváme k zajímavější části tohle povídání. Prostě Jan Harach prostě měl prostě jako sen, prostě, aby ta trať vedla, nebyla jenom do Rokytnice, neměl to v plánu, ale měl ji dál v plánu rozšiřovat do buď do Dolního Polubného, nebo do Kořenova. Ale ten však, jak dnes už víme, nebyl nikdy zrealizován. I když plány na to stále jsou, ale jaksi nemá to, nikdo na to nechce přistoupit, protože se to zdá jako zbytečná investice. A nebo je taky tady plán to, že se trať prodlouží do Horní Rokytnice až na parkoviště pod Lanovkou.
což by musela být taková druhá zubačka. A myslím, že by se možná i využila, protože to je fakt docela krutý stoupání. Takže všechny moje vodíky jsme prošli, co jsem chtěl tak dneska říct. A ještě si můžeme povědět něco o vlacích. Dneska tady do Rokytnice zajíždějí dvakrát do týdne, když tak ten týden byl svátek, tak třikrát do týdne vlak, který vyjíždí z Martinic 9 hodin, nebo před 9. Takže pokud byste se chtěli se podívat, tak musíte se najít spoj, který 9 hodin končí v Martinicích. A můžete dojet s lokálečkou sem do Rokytnice. A pak zároveň 17 minut, nebo jak dlouho, se motoráček obrací a jede zpátky přes Jablonec nad Jizerou zpátky do Martinic. Jinak každý 2 hodiny od, myslím, že ve všední den od 5 hodin do 9 hodin je prostě každý 2 hodiny jezdí motoráček do nebo 810 do Jablonce nad Jizerou. Pak ještě ve všední dny a myslím, že v sobotu jezdí pár vlaků mezi stanicemi Martinicemi a Jilemnicí. Třeba 6 hodin a tak. Nákladní doprava. Což je trochu zajímavější, jak byste řekli, obsluhu provádí 740 vojky v Kocour, Bangle, říkejte si tomu, jak chcete. Začínáme v Martinicích, jezdí se teda, myslím, že pravidelně, to mají napsaný v úterý a ve čtvrtek, i když jsem do Rokytnice moc teda nejezdí, ale taky se tu nakládá dřevo. Někdy jsem tady viděl až 5 uhláků se dřevem, což je docela slušný na zdejší poměry. V Jablonečku to samý dřevo, nebo i Jabloneček je Jablonec nad Jizerou, jestli vám to nedošlo, ale já věřím, že jste chytli. Pak poniklý, to nevím, jestli se tam něco nakládá, ale v Hrabačově jsou uhelní sklady a dřevo. A zajímavá je Jilemnice, protože tam občas se nakládají farmářské stroje na vozy res, což je trochu netradiční, ale vozí se to někam do Německa, prej, co jsem se dozvěděl, takže je docela zajímavý. Ale párkrát do roka. Jinak, co je zajímavé, tak tady na té trati je strašně moc nechráněných přejezdů. Takže, když si to chcete projezt tu trať, tak nic jiného neslyšíte, než houkání. Prostě 810 pořád houká, protože pořád je někde nechráněný přejezd a pořád 20, 40, 20, 50 a pořád se ty rychlosti takhle střídají. Takže jenom bych chtěl říct, že na úseku Jilemnice až Rokytnice platí předpisový řád D3. A to, že se musí ve stanicích Hrabačov chodit volat, že trať Jilemnice Hrabačov je volná. Při křižování s nákladem v Poniklé se musí chodit volat v Poniklé. A při konečné vlaku, buď v Rokytnici nebo v Jablonce nad Jizerou, se chodí taky volat, že trať je volná. Nebo já nevím, jak přesně to říkají, ale prostě ve způsobu tímhletím místo výpravčí a tam je prostě strojvedoucí zavolat do Jilemnice. Takže Jilemnice se dá takovej prostě řídící bod této trati, když by Jilemnice nebyla, tak by se to všechno muselo řídit z Martinic a tam už by na to měli práce hodně. Takže to je tak všechno, co jsem chtěl říct. Možná jste si všimli, že tady ještě funguje, tady má nějaký pár prostě nějakou, naprosto tam něco řeže, že občas tam něco uslyšíte. Jinak zajímavý je, že tady jdou ještě hodiny, tak občas můžete slyšet nějaké klapnutí. A jinak ta budova je dost ve špatném stavu, takže doufáme, že ještě pár let vydrží a pak uvidíme. Takže možná slyšíte v pozadí šum řeky Jizery, ale snad mě slyšíte dobře. Takže a teď se podíváme na nějakých pár sestřihů vlaků mezi Martinicemi a Rokytnicí nad Jizerou. Pěknou zábavu. Čau. Jo a nezapomeňte hodit palec nahoru, pokud nemáte odběr. A napište, co se chcete zeptat, dejte se do komentářů. Čus.